Čaba lidi, vítejte u představení našeho nového serveru z GTAčka. A je tady mod Prison Break, víc neřeknu. To se dozvíte, když se připojíte. A jsem tady s Avim. Čau, čau. A s Katie. Ale to tady není. Já to tím budu čekat. Jak to, že má tolik bodů? Protože utíkal. No a vlastně co je vlastně logikou, nebo já nevím, jak to říct. Prostě já nevím, mluv. Já si musím vymyslet to slovo. No prostě co musíte udělat, tak musíte. Tak to jsem západem, no. Musíte utéct z vězení. To je pointa, to je ono, to je pointa. Jo, a musíte mít, pokud chcete utít záchodem, tři logiku a tři sílu, a pokud šachtou, tak 4 logiku a 4 sílu, pak je tady i brána a takový, ale to už se dozvíte tady na tom serveru, takže sem určitě přijďte. A tady to je vlastně jenom taková menší ukázka toho, co na tom serveru bude, a máme vycházky, takže já doufám, že teďko ta logika... Teď se mi ta logika vyexpí na tu 4, ale kdyby ne, tak bych mohl utíct s záchodem. Ne, 3 pořád. Jinak kdybyste sledovali skillera, tak už dávno, tak no, tak. Tak já zkusím záchod schválně, ať víte, o co tady jde, pak vám to ukážu vevnitř. Nepodařilo. Tak zkus tu helikopteru. No tak ne. Prostě, tady máte nějaký, prostě, ty věznice, ne věznice, ty cely a takhle, svoji celu, Katie to mi na mě chčije, vlastně svoji celu zjistíte tím, že napíšete lomeno majcel, a když dáte majcel, tak by se vám mělo ukázat, že je červeným checkpointem. Bude to ještě... Funguje to, jsem zkoušel. Bude to ještě česky, protože to překládám právě, takže... To nebudeme mít slovensky, ale server je jakože pro všechny příznivce GTAčka. Tak, tady máme kuchaře, takže se najím. Takže tady přijdete a dáte Enter nebo Fko, jako když nastupujete do auta. Tím se tady v jídelně najíte. Pak tady máme... Tady je snad... Co to tady je? Jo, tady jsou návštěvní hodiny nebo něco takového, to nevím, co dělá. To je mi jedno. Hala, tady je šachta. To máš ty hodinky. Hala, šachta. Nemáte dostatečnou logiku. No. Takže tady to vidíte, logiku musím mít na 4. A koukneme se teda ven. Tak, tady to vypadá jednoduše. Prostě tady budou dozorci, ty vás budou hlídat, pokud tady máte vpravo nahoře vlastně pod tím barem, nebo prostě pod tím, pod tou blbostí, kde máte peníze a takové věci, tak máte vycházky ano nebo vycházky ne, a vy pokud nejsou vycházky, tak musíte být ve svý cele a dostanete plus 10 bodů, a pokud nebudete ve svý cele, tak dostanete minus 5 bodů a dozorce vás zabije, takže to je špatný. Tak tady si můžu napsat lomeno příkazy, tady máte všechny příkazy pro vězně, pro dozorce a pro policajta, pak lomeno pravidla. A tady máte všechny pravidla, to si přečtěte sami, to, nebo si to stopněte a koukněte se sami. Já si čůrám na hlavu. tady stojím na takový podložce. Když dám lomeno síla, tak začnu cvičit a přerušit to můžu enterem, jak jste viděli. Nebo v ringu si můžete... prostě vylepšit respekt, jaký máte respekt, zjistíte, když dáte lomeno i, máte tady WC, hlad, energii, sílu, logiku, respekt, skóre, peníze, páčidlo, papír, kabel, hodinky a všechny tady ty věci. K čemu co je, to se prostě dozvíte v průběhu hraní, doufám, že přijdete podívat na tenhle server. A vy by mohl taky něco říkat, ale... A čekám, já se středím jako vždycky. No, já už jsem byl dosadlo. No, já bych vám rád ukázal, jako, jak se utíká, ale pokud mě ten záchod nepustí. No, zase se mi nepodařilo. Tak běž tím letadlem, to je tím vrtulníkem. No a já, když pro mě nepřiletěl ještě? Ale přiletí, nevymluvej se. Za jak dlouho přiletí? Tak běž čekat, on přiletí. A kam? No, tam jak posiluje sílu. Jo. Tak já tam běžím, no.
Ale on stejně lítá prostě jednou za čas. Co je tady to vůbec? Nějaká blbost. On stejně lítá jednou za čas. Ale... A tady máme trampolínu. Hej, co je tady to? Hej, tady je moje ring v kleci, to jsem ani neviděl. Co to je? Kreáte ring, jo, jasně. Tak, tady si do toho, když na to vlezete, tak se vám tam ukáže kreáte ring vlastně a dáte třeba, já mám 75 bodů, tak dám 75, no a ten, kdo vyhraje, tak dostane svých 75 plus mých 75. Jinak server je zatím přes hamači, takže IP ještě není, ale IP se určitě dozvíte, že jo. Katie nám tady posiluje, aby mohla zdrhnout. Jinak adminy teda zatím nehledáme, dokud se server pořádně nerozjede, takže jakmile tady začne chodit víc lidí, tak... Začne nábor, uděláme VIP a takový věc. Ne, asi prostě takovýhle dodělávky. Jinak slotu je 50, teda je 48, protože je tady dealer a kuchař a ty se počítají taky jako hráč. Takže je tady 48 slot. No fakt, ale ty se směješ, ale zase se mi nepodařilo rozbít. Jsem tady už asi moc dlouho. Já jsem tady totiž, tyjo, snad jako první jsem tady byl a ještě jsem se neodhlásil ze hry. A tu šachtu nemůžu, tak já si jdu aspoň dodělat tu logiku a zatím můžeš mluvit. Jak své pocity při tom, když utíkáš. Nebo co všechno tě čeká, když utíkáš, řekni třeba, co musíš udělat. No, pokud utíkáte záchodem, tak musíte projít dvěma dveřmi, převlíknout se za vlastně psychiatra, utéct přes dozorce a utéct vlastně na farmu, tam se vzít auto, kde je letiště. Na letiště projít checkpointem, vyzvednout se letadlo a vlastně letadlem doletět na jiné letiště do Nevady a tam přistávat zaparkovat letadlo do garáže a přišli se tam z toho bodu. Takže to není vlastně moc těžký. No, takže to není vůbec těžký a odvíjí se to úplně podobně. Hele, už jsme odevřeli ta garáž, tam tam dole. Ještě nějaký bugy tady ty hry, tak samozřejmě je zakázaný, to máte i v těch pravidlech, nebo budete to mít v pravidlech, až to dám do té češtiny, já už jsem je napsal, tak to, tak... Po případě tap. A vy má 390. Jo, takže samozřejmě je zakázaný zneužívat všechny bugy a takovéhle věci tady na serveru toho módu, takže... Zase se mi nepodařilo, ale už mám logiku na 40, tak jdu zkusit čachtu. Ta je tady se ještě jenom nepodařila šachta. Ne jo. Záchod jo. Vycházky. Nepodařilo se ti rozbít šachtu, ach jo. Jo, já jim to neukážu. Kde já jim to neukážu. Já bych to vypnul a pak zase zapnul, ale to bych musel renderovat to video a to se mi vůbec nechce. I když ho stejně asi budu muset renderovat. A tak to je jedno, to je už 24, už to natáčím asi 8 minut. Za 60 sekund končí a vycházky. Já ti říkám, běž tou helikoptérou, hej, tak tam pod se mnou, no, až to skončí, teda se vycházky. Teď s tebou nikam nejdu. Já ty zpátky těch 10 bodů. Ano, dramatická chvíle, kdy Avi bude mít 400 bodů. Ano. Já jsem utekl záchodem, ani jsem nechtěl. No, nice. Hlavně, že já no, nemůžu No, ale nemám těch 10 bodů. No, tak to bych nechtěl. Hala, Katie. To bych radši vyměnil. Katie už běží. Aby dostala 10 bodů, jo. Ale opět můžeš rozbít záchod. Nepodařilo, ne. A už utíkám jako psycho už. Jako ono, vidíte, že je to prostě o náhodě, mně se to třeba ještě nepodařilo ani jednou. A vy mu skoro A vy mu, tyjo, snad skoro pokaždý. Takže to je úplně... Hele, můžeš vypáčit šachtu, tak aspoň zkusíme šachtu. Nepůjde ti, pokud už nejsou vycházky, ještě to nepůjde. No, nepodařilo se ti rozbít šachtu. To, jinak chtěl jsem sem dát mod Fox River, Prison Fox River, který má NTP klan, nebo jak se nazývají, já co já vím. A ty mi napsali, že by za to chtěli 3500 euro, takže jsem si radši našel nějaký jiný, který jsem trochu upravil a dal do češtiny a prostě čus. Takže to je v pohodě, doufám, že se vám server bude líbit a teda, jak jsem říkal, hlavně nespamujte v chatu hnedka, jakože, ať, jestli můžete být admini a takovýhle věci, protože až bude nábor, tak se to určitě včas dozvíte na mém kanálu a i tady na serveru. Udělám nějakou informaci, jinak ještě tady není ani admin script, takže vidíte, že já nejsem vůbec třeba admin.
Já jsem jenom aircon admin. A to se snad nepočítá. Ale jak se měnilo to, ty postavy? Musíš dát, ty vole, F2 myslím, že jak je ona. No, jak tady dám kill? Ještě natáčíš. F2 a kill, jo. Tak to by mohlo jít myslím, nějak. Že jo. F2. Nic. A kill. Ale zabilo mě to. Tak třeba to půjde. Ne. Dalo mě to jenom do vězení. No tak já nevím, jak to on psal. Ne, to bylo F5 nebo F6? Jo. F4. F4 ne. To bylo. Čekaj, já ještě zkusím F4. Jo, F4. F4. A napíše se ti returning to class detection after next date. Dealer. Hala, dealer. Ten sem taky chodí jak to. Jinak to není hráč, ale to je jenom NPCčko, abyste si nemysleli. Co jsem chtěl? Jo, ten kill. Já zkusím schválně jít za admina, protože jak jsem ten aircon, tak by to mohlo jít. Tady vám aspoň ukážu všechny ty postavy, co tady jsou. Hala, takže policajt 3000, admin spotřebné level plus 1, tady můžete vidět policajty a dozorce. Jaký je rozdíl, tak dozorce je asi vevnitř a policajti chytají na útěku, prostě když utečete, takže to je jediný rozdíl. No, je to rozlišení na vnější a vnitřní, ne? Myslím, že nebo už ne. Není, tady to není na vnitřní a vnější, tady je to jenom... Ale mně se vůbec nedaří rozbít ten záchod. To je jedno a vy vám to stejně vysvětlil prostě, co to... No, mohl by to i vidět, no. No, mohli by, ale tak... Hala, pokus máš len raz za jednu minutu, zůstává 3 sekundy, no, tak ty... Ne, ale fakt dneska, tyjo, se mi prostě při natáčení prostě nepovede nic. No tak, když tak to uvidíte třeba... Ta helikoptera vítá. Já budu natáčet... Fakt. Hej, a jo. No. A vycházky zrovna. A teď přistála určitě. No, tak dělej. Kde je? No, už tady. No, tak... Počkej chvíli. Tak jo, čekám. Čekám minutu. Jo, takže pokud chcete jinou klasu, tak dáte F4 a dáte lomeno kill. Jinak a fuku, to nevím, jestli tady funguje? Jo, funguje. A... Hala, a fuku, honím si pindíka. Důvod, honím si pindíka. Jo, a je zakáz... Hala, něco fialového. Hala, ten vrtulník, kde to přistane? Tam byl veprostřed zhruba. Hezky, hezky. Už je tady, už je tady. Michal. A už nastupuju? Super, takže Michal nás někam doveze. Já vypnu ten rádio. Tam vlastně to je ten první tank, kde se můžete zajít pro klíčka od letadla. Jo. První checkpoint. Hele, tamhle je ten checkpoint, už ho vidím. Tam jdete i s Michalem nebo normálně ze záchodu. Nebo s šachty, to už je jedno. Doufám, že nenabourá. Já. Je to hustý, on jak prokličkoval mezi těma stromama. Tak už přistaň. Ty jo, on přistane na tý hoře, ne? Na tom baráku. Ale vypadalo to tak. A jo, už přistává. Já už chci ven, pust mě. Tak, jsem vystoupil. Tak aspoň kousek uvidí, protože... To asi celý to nestihnu během minuty. Tak, a teď vejdi do budovy. Do jaký budovy? Do tý, co je tam tady. Ta velká, ta normální. Ne, tady ne. Tady jich je víc totiž, jo tady do tý asi, jo tady. Jo tady, jak je ta šipka, list. Zdravím tě, já tu už dobu nabíval na stole, máš kluč od letadla a přileď do Nevady. Takže tady to vidíte, že musíte letět do Nevady. No, a to mě samo hodí pryč, jo, jakože ven. No, počkej chvilku, oni to ukáže, to letiště, kde jsem vždycky na to. Jo, dobrý. Zober letadlo a dojdi do cíle. Vypneme zase rádio. Jinak, aby je pána udělal dalších 100 bodů, takže... No, tak tam nedojedu asi během chvíle. Protože to, tak to bude docela dlouhý, tyjo. Takovým rychlým fárem jezdím. Jinak to já chtěl jsem ještě říct, teď jsem si na to vzpomněl, jak jedu tím autem. Jak bych si na to nespomněl, že sem můžu dát vlastně mod nebo skript na to, že si budete moct vytunit auto, takže prostě si... Hej, mě se despawnilo auto, jak to? Každý timeout.
Mě se normálně despawnul auto, když jsem v něm jel. What the Cože? fuck? No, Ono nechápu. se respawnuje, když z něj vystoupíš, ale ne, když je se. Lol. Hej, Jo, tady máš cože? fakt let. Ty jo, já utekla, mě to spadlo. Je tam klec, jsem ti to říkal. No a mohli byste si ho vytunit prostě trochu, aby to nějak líp vypadalo. Takže to mi napište do komentářů, jestli chcete, abych to tam dal nebo ne. Tyjo, tady to je jak gameplay dlouhý, tyjo. A ne jak nějaký informace o serveru. Nechtěl bych. Naozaj. Katie to padlo, když utekla. Já vím. Nemuselo by to ale troubit, jako. Jo, tudy se nikam nedostane. Už stojí 50 bodů. Tak to si můžeš dát, vidíš, když máš 490. No, v té nechci. Když ono to je jedno. No teď je to už jedno. No jasný. Zatím. Můžete se smát Katie. Doufám, že na ten gameplay nebude koukat. Ale co je tamhle fialovýho? To je kuchna. Fialový je ten, co tam je? Jo, on tady lítá nomé nad tím. No. Aby nestála řeč. Ty jo, ale teď by se mi to nitro docela hodilo, abych byl trochu rychlejší. No jediná, nebo ne jediná, ale hlavní výhoda tohohle serveru je asi ta, že na minulém serveru, kde jsme hráli útěk z vězení, tak... Bylo na tom, to odebrám. Tak tam normálně byla hodně mlha, nevýhoda, když jste proti letěli. Tomu. Když jste letěli, tak jste měl normálně mlhu a to se mi tam, to je úplně něco hroznýho, prostě letět, když je mlha. Tak sice je to těžší, ale to... Ale... Co už? Hele, už jsem u letadel. Já sletím do vody, no je dobrý. Jsem myslel, že poletím do vody. Jsem si to uvědomil moc pozdě a naštěstí jsem zabrzdil. Já si jdu pro to. Padu mi šepo, kam jdeš? Čekat na helikoptéru. Zober letadlo a dojdi do Nevady. Už si ho dojdi. Už letí. Jaký si vezmu? Tamhle to asi tmavě modrý. A to jako když se tam postavíš, tak on pro tebe pojede, jo, normálně. Já myslím, že to je náhodně, že se tam třeba občas objeví. Těžko říct, nevím, ale teď jsem tam přišel přátel pro mě asi za půl sekundy. Za půl sekundy, to je frér. Za půl. Hej, s tím modrým letadlem se vejdu do toho. To nemusíš tam, ale tak on tam stačí, tam nemusíš ani zajet. Ale stačí, když vystoupíš a jdeš tam. Co to teda, že to je jedno. Vem si, jaký chceš. Ano, Avi právě vystoupil a jde si pro klíče od letadla. No jo, Avi je páne. Tak určitě. Přišla Eliška, tak jsem jí musel nelítostně vyhodit ještě, že se dá na tom mikrofonu dát mute. Ale už lítáme s letadlem, za chvíli jsme tam. Teď bych použil speedhack, já. Vpravo se uvidí, kdo bude lamička. Ty. Ale tak to neplatí, já jsem dal dvakrát lomenoky. Jo. A je ta tma, ta taky není zrovna nejlepší. Jinak hosting, na kterým pojede tenhle server, tak ten najdete asi. Mám ho rád do popisku? Jo, dám ho do popisku, jo, protože myslím si, že je docela dost levnej a i na Minecraft je docela levnej, jo. A jako dá se s tím chlapem, klukem, co to má, se dá prostě normálně domluvit, takže už přistávám. Nechci nějak jako na to upozorňovat, ale... Oh, to bylo ale ladné přistání. Jo, jo, to bys nesměl letět i ale. A jo, a pak je, už jsem to udělal, že jo, jakmile tady to dodělám. Jakmile se dotknu, jakmile zajdu do té brány, hej, ať se otevře, jo, tady. Hej, ona je docela velká, tak tam se vejdeš, úplně v pohodě. Ty modrý matadlem ne, no, musel bys to vytáčet, ale nevejdeš.
normálně. Tak, Zase to, vidíte nebo jsem to, tam byl. úspěšně si dokončil, prostě došel do konce, takže 100 bodů, tady si to můžete vidět 185 a když budete mít 3000, tak můžete být ten Dozorce, dozorce. jakýkoliv. A když tady budete hodně aktivní a bude tady hodně lidí, tak třeba můžete být i to, jednou admin, ale nebudeme přebíhat. Jak to si Takže... uděláme taky potom, až bude nějak levnější, takže aby to bylo taky výhodný Cože? hlavně, že VIP, až budeme, jestli Jo, tady bude, jasně. jestli se rozjede, tak bude taky výhodný hlavně pro vás, takže. Ne, asi jako na VIP nechci nějak jako vydělávat. Spíš jako, že třeba dáme za 10-20 korun dáme třeba, že se jim přičte 300 bodů. No. To se Tak, ještě pak takovýhle. dohodneme, tak Ne, to asi. uvidíme, Takže to jak je jsou pro dnešek asi drobnosti. všechno, no. Já si myslím, že víc nepotřebujeme a že jsme vám všechno řekli, ukázali a co jsme neukázali, tak to je tajný a to si musíte, na to si musíte přijít sami. Takže během tohohle týdne nebo na konci tohohle týdne a nebo v pondělí se už ten server rozjede, takže uděláme hnedka první gameplay zase asi s Avim, uvidíme a možná i s Katie uvidíme a prostě to bude takhle, no. A dám vám IP prostě do popisu a doufám, že se to nějak rozjede. Doufám, myslím, že jo. Mně se nepodaří utéct. Hala, nejsou vycházky. Takže já se vám loučím, mějte se, tvořte určitě GTAčko a stavte se tady na tom serveru, až bude na tom hostingu a čau. Tak jo, čau, čau.